Muzika, a obzvlášť ta cymbálová, bezesporu patří k dobrému vínu. Nescházela ani na mikulášském koštu mladých vín v Dolních Dunajovicích, kde bylo výborného vína více než dostatek. O hudební doprovod se už tradičně postarala brněnská cymbálová muzika Šmitec a kromě nich tu nechyběla přátelská atmosféra, vzorky nového ročníku k degustaci a samozřejmě něco dobrého k zakousnutí. Nacházíme se v domě doktora Karla Rennera, což je vlastně náš takový jakoby kulturní dům. Pořádáme tu mikulášský košt mladých vín. A mladá vína se povětšinou koštují na svatého Martina. Proč jste zvolili právě toto datum? Zvolili jsme tohle datum z toho důvodu, že právě na té svatomartinské slavnosti mají spoustu vinařů méně času s tím, že připravují svatomartinská k prodeji, různé ochutnávky, degustace s tímhle spojené, takže u toho Mikuláša je toho času víc, takže bych řekl, že to je zajímavější, že bychom se mohli potkat mezi sebou. Jedná se vlastně o 10. jubilejní ročník této akce mladých vín. Tahle akce vznikla vlastně k příležitosti našeho bývalého předsedy spolku, který měl mladá vína velmi rád. A proto jsme tuhle akci začali pořádat, ale to se to, jak jsem říkal, už po 10. Je tu nějakých asi 120 vzorků vín. Účast je taková, bych řekl, komorní, takže asi 110 lidí a z toho bych řekl takových 40% je místních i přespolních vinařů. Je to takové uvolněnější, je to bych řekl takové přátelské setkání právě po tom roce, kdy se jakoby bych řekl během toho vinobraní moc nevidíme, je té práce hodně, takže teďka takové setkání, aby jsme to prokonzultovali, jaký ten ročník byl, ty vínka pochutnali a poreferovali o tom, jak to vypadá. Termín koštu zvolený tak, aby si ho mohli užít všichni zdejší vinaři, se rozhodně odráží na náladě akce. Ta je každoročně velmi uvolněná. A pořadatelé si přejí košt udržet v komorním duchu. Účastní se jak místní, tak přespolní vinaři. Jak se podařila letošní mladá vína? Já myslím, že dobře. Aromatika je pěkná, hrozny byly zdravé, všechno v pořádku, takže si myslím, že bude dobrý ročník. Já souhlasím s kolegou. Mladé vína příslib budoucího dobrého vína. Já se ještě zeptám, jakými víny jste přispěli tady na zdejší košt? My jsme sem dali víno Solaris, který letos jsme sbírali panenskou odrůdu. Hibernál, Veltlínské zelené, Moravský muškát. Já se zeptám, jak se podařila letošní mladá vína. Já myslím, že jsou opravdu výborná, snažili jsme se všichni ze všech sil. První polovina byla velice nádherná, úžasná, i počasí bylo zovývavé. Druhá polovina už byla horší, ale myslím, že i přesto, jaké byly třeba problémy s počasím, tak jsme to zvládli snad na jedničku. Dolní Dunajovice jsou pověstnou vinařskou obcí, kde je tato komunita navíc velmi silná a často a ráda mezi sebou spolupracuje. Není tak divu, že pak vznikají akce s podmanivou atmosférou, jako je právě mikulášský košt. Ten se může pyšnit tím, že jeho hosté mnohdy neváhají ujet stovky kilometrů, aby se ho mohli zúčastnit. Já jsem tady strašně šťastný, mám tady spoustu kamarádů, jezdím sem až z Prahy a jezdím se spoustu let a je to vlastně nejlepší kraj na vína, já s nimi obchoduju a jsem tady spokojený. Tato akce je jednou za rok a jezdím sem kvůli tomu vlastně na pár hodin. Navštěvujete pravidelně mikulášský košt tady v Dunajovicích? My přijdeme už, myslím, 10 let. Každý rok jsme tady, jo. To jsou všechno kamarády tady, oni přijede k nám, my přijedeme sem. Jaká vína jste tu dnes ochutnal? Všechno, co tady byl. A dobré? No samozřejmě.